Už jste to asi mnozí z vás slyšeli, že Fialova vláda navrhuje neomezené zvyšování věku odchodu do důchodu. To je úplně neuvěřitelný. A teď to navrhují do zákona, který přijde teď v nejbližších dnech do poslanecké sněmovny. Hnutí SPD samozřejmě zásadně odmítá zvyšování věku odchodu do důchodu nad 65 let. Zároveň platí, že i okolní země, i evropské země v podstatě mají ten věk odchodu do důchodu, dokonce i pod 65 let. Ministr práce a sociální věcí Marian Jurečka z KDU-ČSL a vláda v rámci jejich takzvané důchodové reformy, oni tomu tak říkají, ale žádná reforma to není, tak navrhují ničím neomezené zvyšování věku odchodu do starobního důchodu. A navrhují to tak, že by to bylo vždy o jeden měsíc pro každý populační ročník, počínají lidmi s rokem narození 1966. Zároveň navrhují snížení částky, která by měla být vyplácena v rámci důchodů. A to ale už navrhují úplně pro všechny. Zvyšování věku odchodu do důchodu Fialova vláda navrhuje bez ohledu na to, jestli se bude zvyšovat statistická prognóza doby a věku dožití. Přičemž právě vazba na předpokládaný vývoj doby dožití byla dosud hlavním vládním argumentem pro podobu regulace a změn nastavení zákonného věku odchodu do důchodu. Toto vše nejnovějším vládním návrhem padá a věk odchodu do starobního důchodu se bude zvyšovat non-stop a bez omezení. Ano, slyšíte dobře. Non-stop a bez horní hranice věku, bez toho omezení horní hranice věku. Fialova vláda evidentně chce, aby někteří lidi šli z práce asi zrovnou přímo do rakve, aby si vůbec neužili žádný zasloužený důchod. Hnutí SPD samozřejmě, jak už jsem říkal, zásadně odmítá zvyšování věku odchodu do důchodu nad 65 let. My prostě budeme hájit práva všech současných i budoucích důchodců.